Dobrý večer, vítám vás na další přednášce, předposlední přednášce současného SUTu. Mé jméno je Petr Krčmář, jsem šéfredaktorem serveru Root.cz a členem spolku VPS Free.cz. Root.cz je zpravodajský server, který už 16 let skoro vám přináší zpravodajství a články nejenom o Linuxu. VPS Free je spolek, který neziskově dělá infrastrukturu pro své členy, kteří si na ní spouštějí virtuální servery. Kdybyste chtěli sledovat tyhle slajdy, tak si je už můžete stáhnout teď na petrkrčmář.cz, kde jsou i další slajdy z jiných přednášek, kdyby vás zajímaly. O čem bude tahle přednáška? Bude o NFTables a o budoucnosti Linuxového firewallu. Chtěl bych vás předem varovat, nečekejte, že vám tady ukážu nějakou úžasnou hotovou konfiguraci a velké nasazení NFTables na nějaké síti. Zatím je to skutečně budoucnost, která teda už klepe na dveře a už ji máme trochu k dispozici, ale skutečně budeme muset ještě počkat nějakou dobu na to, až to bude úplně plně použitelné, ale přesto to je tak zajímavá věc a tak zajímavá změna, že se vyplatí si o ní říct už teď, jednak abychom se dozvěděli, že vůbec něco takového existuje, ale i ty principy, které jsou zatím, jsou hodně zajímavé. Poslední věc, než úplně začnu, kdybyste měli dotaz, hned se ptejte, rovnou si můžeme povídat o tom, co budete chtít vy, nebo co vás zajímá dál. Sleduje poměrně hodně, tam skoro všechno, takže doufám, že řeknu všechno podstatné. Historie nejdřív, než začneme budoucností, je dobré se vrátit trochu v čase. Zatímco, přestože by to vypadalo, že, nebo jinak začnu. Když se řekne Linuxový firewall, tak si všichni představí IP tables, protože IP tables jsou už tady s námi hodně dlouho a jsou synonymem pro Linuxový firewall, ale není to první a zřejmě tady ani poslední firewall, který je v Linuxovém jádře. Tady malá vzpomínka, od roku 95 do roku 99 bylo v jádře do verze 2.2, kdo jste tu dobu zažili, tak víte, že ve 2.2 se toho hodně změnilo. Kromě jiného i firewall, předtím tam byl IPFV ADM, což byl bezestavový filtr, který byl IPv4 only. Bezestavový znamená, že se každý paket posuzoval úplně samostatně a neměl žádnou návaznost na nějaké flow, na nějaký tok, který byl předtím nebo který bude potom. Prostě každý paket se prohlídl zvlášť a pak se buď pustil, nebo se s ním něco provedlo, nebo se zahodil, což znamená, že těch pravidel nebo těch možností je výrazně méně a je to výrazně méně bezpečné, protože třeba nemůžete říct firewallu, že má pustit dovnitř jenom spojení, která byla inicializovaná zevnitř, protože prostě on tu informaci nemá k dispozici, takže když chcete, aby dostávali počítače uvnitř sítě odpovědi na vysoké porty, tak je prostě musíte automaticky otevřít směrem ven. Nemáte prostě žádný kontrakt, nemáte žádné informace o nějakých spojeních. Prostě posuzujete jednotlivé pakety. V roce 99 přišlo jádro 2.2, tam přišel nový firewall IP Chains, oni byly společně v jádře, ale samozřejmě používat se dal vždycky jenom jeden z nich. IP chains byly modernější, podporovali už IPv6, více protokolů, změnili ovládání, ale v principu to byl pořád bezestavový filtr, který měl třeba NAT, který samozřejmě nějaký stav musí znát, ale ten byl vedle, nebyl integrovaný do IP chains ani do toho původního FV ADM, takže v tomhle ohledu nešlo, šlo o nějakou mírnou evoluci, ale ne o revoluci. Ta přišla z jádry 2.4, což bylo IP tables, respektive netfilter. O firewallu, když se mluví, tak se mluví většinou o IP tables, ale ono je to trošku složitější. Teď asi je čas si to říct. Celý ten systém v jádře se jmenuje netfilter, což jsou hooky, které jsou uvnitř jádra, jsou pověšené na těch síťových rozhraních a dají se na ně zavěsit callbacky. A když se tam něco děje, tak další moduly v jádře dostanou informaci o tom dění, můžou na to nějak zareagovat, můžou třeba vyfiltrovat ty pakety nebo udělat něco dalšího. Vedle toho ještě je contract, který tedy sleduje ta spojení a rozlišuje jednotlivé toky a umí podávat další informace o to, jako různé statistiky a hlavně slučovat právě ty jednotlivé pakety do těch toků
A zároveň je tam nový NAT, nebo vznik v tom roce 2001 se objevil nový NAT, který je taky přímo integrovaný do tohohle netfiltru a dá se s ním výrazně lépe pracovat. No a nad tím jsou postavené IP tables, což je nějaká systém obecných tabulek zpravidly, který právě využívá ty hooky v jádře, informace z kontraktu plus NAT k tomu, aby vytvářel to jednotné prostředí na ovládání toho síťového rozhraní. Konečně tady přišel i stavový filtr, který může být výrazně lépe konfigurovatelný. Pořád je tam možnost samozřejmě ten kontrakt vypnout a být bezestavový, což se někdy dělá kvůli výkonu. Ta možnost zůstává. Mám tam, že IP tables jsou s námi tedy od roku 2001 až do otazník, zatím NF tables v tomhle nic nemění, IP tables se neruší, pořád zůstávají, ale už se právě experimentuje s novou věcí, která se jmenuje NF tables. Ta už je skutečně v jádře, přestože říkám, že to je budoucnost, ale zatím je to taková současná budoucnost. Už si to můžete ohmatat, ale ještě to není úplně dokončené, velmi intenzivně se na tom pracuje. Nenahrazuje to je důležitá informace, ten netfilter, čili ty jaderné hooky, kontrakt, NAT a další věci, ale nahrazuje to, respektive je to alternativa k těm IP tables, čili k tomu rozhraní pro definování těch pravidel a těch situací uvnitř. Ten background k tomu, který poskytuje to jádro, včetně rozhraní netlink pro komunikaci mezi těmi moduly a mezi jádrem a user spacem, to všechno zůstává. Čili mění se jenom to rozhraní pro definování těch pravidel. Důležitá další věc, kromě toho, že teda IP tables nekončí a není to náhrada a tak dále, je, že to není akce na truc IP tables. My si napíšeme svoje IP tables, jak by řekl ve Futurámě Bender s blackjackem a prostitutkama, abych řekl slušně. Já on to Bender říká trochu jinak. Ne, tak to není. NF tables vyvíjí stejný tým, jako vyvíjel IP tables, respektive stejný projekt. Takže i ti lidé z toho projektu vnímají, že už je potřeba se posunout trošku dál a vymyslet něco nového. A to je právě NF Tables. Ten samotný projekt běží od roku 2008. Poprvé byl představen Patrickem McHardym na Netfilter workshopu v roce 2008, což už je nějaký 6 let. A řekl, že to je největší změna Linuxového firewallu od té doby, co byly oznámeny IP Tables v roce 2001. Což si myslím, že tak opravdu je. První reálná implementace se objevila v roce 2009, ale pak to všechno umřelo, zmizel web, všechno vypadalo, že teda ten projekt neexistuje, ale během roku 2010 zase začal být Patrick McHardy aktivní a začal komunikovat v e-mailových konferencích a ukázalo se, že celou tu dobu vyvíjí a že to běží. V říjnu 2012 bylo oznámeno, že bude k dispozici rozhraní pro kompatibilitu s IP tables. O rok později bylo požádáno o zařazení do jádra, což se povedlo letos na začátku roku v jádře 3.13. Ovšem to neznamená, jak jsem říkal, že je hotovo, to spíš bylo uděláno proto, aby se ten vývoj akceleroval, aby už bylo něco. Aby to nebylo jako pořád, že si dva lidi něco šudlí někde v nějakém gitovském repozitáři, někde bokem na divném serveru, ale jakmile je to prostě v upstreamu, tak to lidi začne zajímat, lidi to začnou zkoušet, lidi o tom začnou mít přednášky na SUTu a prostě akceleruje se ten vývoj, což se tady samozřejmě stalo. Proč vlastně, jaká je ta motivace? Proč nahrazovat IP tables? Hlavním důvodem je, že IP tables jsou z technického hlediska poměrně neefektivní, jsou přerostlé a na dnešní dobu málo dynamické. Co to znamená? Za prvé duplikují kód. IP tables znamená vlastně 4 samostatné tables, a to jsou IP tables, IP6 tables, ARP tables a EB tables pro L2. To jsou 4 různé systémy, které ovšem velkou část věcí dělají podobně, ale nezdílí svůj kód a jsou vlastně oddělené. Takže tím bobtná ten jaderný kód a spousta věcí tam je duplicitních. Další věc je, obsahují spoustu kódu pro konkrétní protokoly. Když chtějí IP tables, respektive kterékoliv z těch 4 tables, dělat něco s nějakým protokolem, něco v něm hledat, tak musí mít speciální jaderný modul, který to v tom protokolu hledá. Což zní, že to tak se musí dělat, ale NF tables ukazují, že to tak dělat není vůbec potřeba a dá se to dělat úplně jinak. Předvedu, nebo vysvětlím.
To znamená, že když chcete rozšířit funkčnost IP tables, budu všem čtyřem říkat souhrně IP tables, tak musíte vytvořit nový jaderný modul. Třeba Ondra Caletka, zde sedící, spolu vyvíjí XT DNS pro zkoumání typů, pro zkoumání DNS provozu typy dotazů. Takže musí existovat takovýhle modul. Takových modulů je v jádře jsou skoro 200, což je obrovské množství. Pro každou drobnost je potřeba speciální kód. A spousta věcí byla dodána dodatečně, například velmi užitečný IPSet, což kdo z nás, z vás někdo zná někdo z vás IPSet? To jsou vlastně takové optimalizované databáze různých informací, obvykle IP adres, proti kterým se potom v těch IP tables porovnává. Takže vy nemáte jedno pravidlo, jestliže dotaz přichází z této adresy, udělej tohle, jestliže přichází z téhle adresy, udělej to samé, a nemáte takhle 100 pravidel pro 100 adres, ale nasypete ty adresy do IP setu, do nějaké velmi rychlé databáze, a pak máte jedno pravidlo, pokud paket obsahuje zdrojovou IP adresu z toho, která je v tomhle setu, tak ho třeba zahoď. A to tam bylo dodatečně dodrátováno. Je to nesystémové řešení, které je velmi užitečné a velmi pěkné, ale nepatří to vlastně do těch původních IP tables. A zásadní uživatelský problém, přidání nebo změna pravidel v IP tables jsou výkonnostní problém, protože to vlastně IP tables neumí. Není možné do těch pravidel přidávat nebo změnit nebo mazat pravidla za letu. Ono to teda vypadá, že to jde, pokud samozřejmě IP tables používáte, tak byste mohli začít hlasitě křičet, že to není pravda. Ale on je IP table s klamou tělem. Ono to totiž funguje tak, že když do těch pravidel v jádře chcete něco třeba přidat doprostřed, tak se celý ten balík pravidel přeleje do user spaceu, tam se ta změna provede a pak se celý ten balík pravidel naléje zpátky. Což pokud tam máte těch pravidel 34, tak to je bez problému, ale jakmile tam máte 34 tisíc, tak na přidání pravidla doprostřed budete velmi dlouho čekat. A často je výhodnější udělat save těch pravidel, tam si to změnit v souboru a pak to restornout zpátky. Četl jsem o odstrašujících případech, kdy to trvá celé hodiny, než se přegeneruje ty tabulky v jádře. Takže tohle je další problém, který NF Tables řeší. Jak to řeší? NF Tables vůbec neobsahují kód, který by rozuměl protokolům. Vůbec. Místo toho se implementuje jednoduchý pseudostavový virtuální stroj, který je krmen z user spaceu a má jenom minimum instrukcí, které dovolí udělat na těch datech, která přitečou, nějakou aritmetiku, nějaká porovnání a rozhodnout o tom, co s těmi daty se dá udělat. Je to naprosto obecné. Podle vývojářů těch instrukcí je tam velmi málo, které umí ten stroj v tom jádře, ale měly by pokrývat všechny možnosti, které za posledních 10 let jsou potřeba. Všechno, co je potřeba. Další instrukce do jádra je pár řádek kódů, ale podle vývojářů to nebude potřeba. Výhoda je, že pokud chcete rozšířit funkčnost, tak upravíte jenom tu utilitu v user spaceu, která těm protokolům rozumí, a vymýšlí ten program pro to jádro, pro ten virtuální stroj. Takže jakékoliv rozšíření funkčnosti rovná se úprava té utility, což je obrovská výhoda třeba pro servery, nemusíte sahat na jádro, nemusíte překládat nové jádro, restartovat stroj, měnit jádro. Prostě pokud se vymyslí nějaká novinka ve filtrech, tak se prostě si stáhnete a zkompilujete si novou verzi utility NFT a získáte tu novou funkčnost. Konkrétně třeba ICMP V6 je asi 100 řádkový patch v repozitáři, který je dohledatelný, a přidala se podpora a na jádro se vůbec nemuselo sáhnout. Výhodou je, že se výrazně zjednodušuje ABI, zrychluje se komunikace s tím jádrem, a tady máte statistiku, zatímco IP tables je asi 70 000 řádek v jádře, tak NF tables je jenom 7 000 řádek. Je to 10x menší, protože všechna ta logika je v té utilitě NF tables, která to vymyslí a pak už předá jenom ten kód do jádra, které už vlastně o těch samotných protokolech neví vůbec nic. Například základní věc jako hledání IP adres, o tom NF tables vůbec neví. Není tam žádný kód typu porovnej IP adresu paketu s touto adresou. Místo toho se vloží něco takového, tohle je přepis pro lidi. Takhle to samozřejmě nevypadá. Ale příklad je takovýto. Načti 4 byty do registru 1, nebo respektive poskoč v paketu o 16 bytů, načti 4 byty do registru 1 a porovnej registr 1 s těmito 4 byty. To je
pro člověka zjistí, jestli má paket tuto zdrojovou IP adresu, ale jádro o tom nic neví. Jádro jenom podle instrukcí bude porovnávat, nebo porovnává bajtíky bez znalosti toho, co znamenají. Znamená, nebo tu znalost má jenom ta utilita, která to programuje z user spaceu. Tak, to je úplně nejzákladnější příklad, jak to funguje. To znamená, je to naprosto obecné, velmi mocné, je možné třeba jednoduše udělat něco takového, začátek je zase stejný, poskoč o 16 bajtů na 4 bajty a podívej se do následující tabulky, jestli neodpovídají ty 4 bajty některým z těch vyjmenovaných, pokud ano, proveď akci, skoč do řetězce 1, zahoď, nebo skoč do řetězce 2. Jakékoliv takovéhle věci se dají vymýšlet, ta utilita se snaží velmi optimalizovat, jsou na to připravené nástroje, podobné IP setu, různé slovníky a podobné věci, kterýma to umí krmit ten jaderný prostor. Čili nepotřebujete nic speciálního jako IP set, další kód v jádře, tohle toto bez problému zastoupí. A rozšiřování vlastně další, nebo když se někdy vymyslí něco dalšího, nějaké IPv8, tak vlastně nebude potřeba žádný jaderný update a všechno se provede hezky v user spaceu. Velká výhoda, kterou NFTables mají proti IP tables, je možnost slučovat akce, takže můžete na jeden paket můžete ho otestovat navíc vlastnosti v jednom pravidle a zároveň, což je velmi zajímavé, provést při splnění nějakých těch vlastností víc akcí najednou. To znamená, můžete ten paket započítat do nějakého counteru počítadla, zalogovat a pak třeba zahodit, nebo pustit, nebo přehodit do jiného řetězce. Všechno pomocí jednoho pravidla. Nemusíte ten paket testovat víckrát, pořád dokola na jednu vlastnost a podle toho provádět ty akce. Všechno se vám to shodí do jednoho pravidla. Což zase je obrovská výkonnostní výhoda. Samozřejmě NFTables dostávají od celého toho stacku, o kterém jsem mluvil, od kontraku, NATu a podobně spoustu metadat, jako třeba délku paketu, typ protokolu, různé informace o adresách a tak, s tím se dá taky pracovat, taky se to dá načítat do těch proměnných. S tím ale vlastně vy jako uživatelé nepřijdete do styku, vy ovládáte tu utilitu, která tohle dělá za vás. Ona má vlastní syntaxi, která je podobná IP Route 2, takže jestli už jste přestali asi po 15 letech používat ifconfig, ale používáte příkaz IP a jste na něj zvyklí, tak tady budete jako doma, protože to je velmi podobné. Parametry se zapisují v takovém polovolném pořadí bez pomlček za sebou. Výhoda, jak jsem říkal, změny jsou atomické a rychlé, můžete ve velkém balíku pravidel měnit, editovat, mazat uprostřed, na začátku, na konci, kde chcete. Je to velmi rychlé, protože jde vždycky jenom o jednu transakci, přesto aby netlink, které právě slouží pro komunikaci mezi jádrem a user spacem, takže tam vždycky přijde jedna transakce, ta se zapíše do NFTables a jede se dál. A ještě dvě změny proti IP tables. NFTables nemají žádné vestavěné řetězce. To, co mají IP tables, to znamená input, output a forward, tam je automaticky zadrátováno, to v NF tables vůbec není. To si definujete sami, jak chcete. Samozřejmě s tou utilitou přichází nějaké základní konfiguráky, které to takhle dělají, protože tak je to zvykem, že zavedou tyhle ty tři řetězce a zanechají do nich posílat ta správná data, ale vůbec to tak nemusí být. Vy prostě, pokud vás třeba zajímá jenom forward a input, output ne, tak se na to vykašlete, tyhle ty tabulky tam vůbec nemáte, řetězce, nebo tabulku jo, ale řetězce ne, a prostě přes jádro proplouvají ty pakety, aniž by se zdržovaly v nějakém NFTables. Zase to může být výkonnostní výhoda samozřejmě. A poslední taková důležitá změna, neexistují tam výchozí počítadla zapnutá na těch řetězcích nebo na těch pravidlech, je třeba si vždycky explicitně říct, pro tohleto započítej, tyhle pakety mi počítej, které splňují tyhle ty požadavky. Ale tím, že se dají ty akce združovat, jak jsem říkal, tak to je úplně bez problému, prostě napíšete jenom count do pravidla a automaticky se tím aktivuje počítadlo, které vám počítá pakety, které chcete.
Když to chcete použít, co budete potřebovat? Budete potřebovat jádro vyšší než 3.13, to znamená letošní jádro vlastně z roku 2014 nějaké, lépe vyšší než 3.14, tam přišlo ještě hodně změn, ale nejlépe co nejnovější. V každé verzi se dělá ještě strašně moc různých změn, ne všechno vždycky funguje, je to opravdu ještě hodně experimentální věc. Budete taky potřebovat tu utilitu user spaceovou, která se jmenuje NFT v Debianu Jesse, který vyjde snad během několika měsíců, teď je v testingu, tak je to balík NFTables. Jednoduché. Ty programy, ten kód není potřeba nějak psát ručně, dělá to utilita, ta má, aby to nebylo málo, ještě možnost dekompilace, takže ona umí zpátky z toho jádra vytáhnout ten bytecode a ukázat vám ho v čitelné podobě, abyste věděli samozřejmě, jaká pravidla tam máte. Ukážeme si. Tak, ještě trochu k terminologii, abychom si rozuměli. Jenom kvůli těm, co jsou v dáli, to je hermánkový čaj, když je v půl litru. Nepobím tady pivo. Tak, tabulka, to je ten nejvrchnější objekt, to je kontejner, ve kterém jsou ty řetězce. Tabulka je v tomhle kontextu něco, co IP tables neznají. Ty tabulky jsou, těch tabulek je 5, IP, což je vlastně pro IPv4, IP6, pro IPv6, ARP a Bridge, to jsou vlastně ty alternativy k těm původním tables. Plus je tam ještě pátá, velmi zajímavá tabulka, která se jmenuje INET. A do té vlastně padají, pokud si zapnete, pakety pro IPv4 i 6 najednou. Což je výborná věc. Dneska hodně admini nadávají na to, že když implementují dual stack, to znamená IPv4 i IPv6 v jedné síti, tak musí připravovat firewall pro obojí. Je to jednak dvakrát víc práce, zároveň je tam dvakrát větší šance nějaké chyby, přidáte pravidlo tam, zapomenete ho přidat do šestky, pak vám ta služba nefunguje na jednom, funguje na druhém, zlobí, je to problém. NFTables to budou řešit velmi elegantně a tím, že si vytvoříte tady tabulku INET, do ní vám pojedou oba provozy a vy si můžete krásně vytvořit pravidla, která budou fungovat bez ohledu třeba na IP adresy, takže se budou týkat třeba portů. Příchozí provoz na 80 otevři, typicky. A vlastně vás nezajímá, jestli 4 nebo 6, týká se to obojího. Což já jako IPv6 ready uživatel velmi oceňuji. Jak jsem říkal, neexistují žádné předefinované tabulky, všechno je třeba zapnout nejdřív, aby to začalo fungovat. Výchozí tabulka je IP. V tabulkách jsou pak řetězce, ty už známe z IP tables, to jsou jakési kontejnery pro pravidla, leží vždycky uvnitř tabulky, jsou tři typů, filter, route nebo NAT. A ty řetězce můžou mít svůj hook, typ a prioritu. Hook je to, co je v netfiltru, čili na co je ten řetězec zavěšený, odkud mu chodí data z jádra. Záměrně tam mám slovo může, protože samozřejmě můžete mít řetězce, které nejsou zahukované nikam. To znamená, že do nich netečou žádná data z jádra, ale vy si tam ta data musíte poslat pomocí jump a ty pakety si tam přesměrovat. To znáte řetězce, pokud používáte IP tables úplně stejně. Založíte si řetězec SSH a do něj přesměrujete všechny pakety, které přišly na 22 a pak si na nich děláte v tom řetězci nějaké další testy. Takže tohle funguje stejně. A to je to, co jsem teď vlastně říkal. Hooky v jádře, můžete si na ně pověsit ten callback a nechat si posílat data z jádra do některého z těch řetězců. A ty hooky jsou, to taky znáte asi z IP tables, prerouting, forward input, output a postrouting. Takže na definovaci řetězce jako v IP tables vůbec není problém. Stačí je zapnout a přidat jim ten hook. Je to pár řádků, vidíte ten konfigurák, který přichází v balíčku NFTables, aspoň v Debianu, tak to tam je, stačí to zavolat a ono se to vytvoří samo. Je to pár řádek. A pak samozřejmě to hlavní pravidla, to jsou výrazy, které sledují parametry těch procházejících paketů nebo spojení. Tady na to všechno, na tyhle ty typy se dají testovat ty pakety. Každý z těch typů má ještě svoje parametry, samozřejmě IP má, adresa, protokol a tak dále. Taky celkem známá věc.
Tady myslím, není nic zásadního, možná dole meta. To jsou ta metadata z jádra, třeba tam je vidět síťové rozhraní a další věci. Tak, jakmile je pravidlo vyhodnoceno, tak se může provést akce. Jak jsem říkal, ty akce se dají řetězit a dají se vykonat tyhle akce, taky známe z IP tables accept, pustí paket, drop ho zahodí, reject ho zahodí a pošle o tom zprávu. Queue předá paket do user space, kde existuje utilita lib netfilter queue, která umí přijmout knihovna, která se tam umí navázat a umí přijímat ty pakety a můžete o nich rozhodovat i v user spaceu. Samozřejmě NATy, jump, který umí poslat ten provoz do nějakého jiného řetězce. Tam je pak k dispozici akce return, která umí zpátky skočit do toho původního řetězce, případně existuje go to, což je jako jump, ale bez zachování té návratové hodnoty. Counter zapne to počítadlo a log zaloguje v syslogu. Tak, máte k tomu zatím nějaký dotaz, než budu ukazovat reálně, jak se to chová? Fajn. Já něco málo ukážu, o něčem málo jen tak jako povyprávím. Tak, založení tabulky. V té cestě ETCNF Tables jsou předpřipravené různé konfigurace pro NFT. Podíváme se nejdřív, jaké tabulky máme teď založené. NFT List Tables. Vidíte, že je to opravdu podobné IP. Nevypíše to nic. Mám to vyčištěné. Nic tam není. Podíváme se. Jak vypadá ten konfigurák? On je to vlastně, když si, k tomu se tam taky dostanu, když si necháte uložit současné nastavení toho filtru, tak vám v této podobě přesně vyjede do souboru a vy to z té podoby umíte pomocí, jak tady vidíte NFT-F v hlavičce, tak to umíte obnovit. Čili tohle není nic jiného, než uložená podoba, vlastně dekompilovaná zpátky z toho jádra a nasypaná do souboru. Vidíte, že se zakládá se tabulka filter, do ní se vloží tři řetězce, input, forward, output. A tady vidíte, že se na každý zavolá hook, input, forward, output s prioritou 0. Jednoduché. Zavoláme si. Alt. Tak. No neznáte alt. Výborná věc. Zopakuje poslední parametr předchozího příkazu. Tak. Když si dáme znovu list tables, vidíte, že máme založenou tabulku filter a podíváme se, co se nám teda založilo přesně a vidíte, že je to ten výstup, který jsme dostali do souboru předtím, který jsme z toho souboru tam vložili. Čili máme skutečně tři řetězce připravené na akci, na plnění. Můžeme si přidat pravidla nějaké, například ukážeme si NFT, ADD, pravidlo, IP, do filtru, output, destination address třeba 77, 78. Kdo z vás ví, čeho to je IP adresa? Ne. Roaming.cz. Tak. Ne, že by měl něco proti roamingu, naopak, ale je to první IPv4 only web, který mě napadl. Což je výtka pro Roumena, už aby tam dal šestku. Tak, vidíte, že ve výpisu, když jsem si nechal vypsat tabulku filter, dole už je, že se mají zahodit pakety, které jdou do outputu na tuto adresu. Proběhl tady reverzní dotaz na tu IP adresu. Když dáte minus N, tak se to dozvíte. Bez toho reverzního dotazu vidíte přímo tu IP adresu. Čili jednoduché. Přidali jsme si pravidlo. Vkládání pravidel je možné přidávat za, samozřejmě úplně stejně, když si zopakujeme tu akci a dáme si tam třeba 134, tak vidíte, že se další pravidlo přidalo nakonec. Máme zablokovanou druhou IP adresu, ale samozřejmě je možné přidávat před, nebo za, nebo prostě kamkoliv do toho seznamu. K tomu slouží parametr minus A, který vám k tomu vypíše ještě tady na konci do poznámky,
číslo toho pravidla, handle 4. Takže když chcete připsat další, chceme si přidat 130, dejme tomu šestku, a chceme si přidat nahoru úplně, tak přidáme position a čtyřku, ale teď je důležité, jestli dáme add nebo insert, protože add přidá za a insert přidá před. Takže my si přidáváme před pravidlo 4, další pravidlo, a teď mi to zařvalo. Já jsem dal špatně, kam to dávám. Vidíte, že to je takové pseudovolné, to v jakém pořadí píšete ty parametry. Tak a teď vidíte, že 136 se nám přidala nahoru a dostala číslo 6, další v pořadí. Čili přidalo se další v pořadí, ale přidalo se úplně nahoru. Stejně tak můžu přidávat prostě třeba do prostřed, takže dáme add taky třeba nebo za šestku tentokrát. Přidáme úplně nějakou jinou adresu, 120. Nesmím to pak zapomenout, smazat, jinak se budu divit. Tak, takže vidíte, opět se přidala 120, dostala další číslo v pořadí, sedmičku. Tak. Počítadlo. Počítadlo se přidává stejně, ale jako akce se přidává na konci counter. Tak a přidáme si počítadlo na 4 osmičky. Takže NFT, add rule, filter do outputu, což je veřejná IP adresa Googlech, nebo IP adresa Googlech veřejných DNS serverů, resolverů. Vidíte, přidal se to úplně dolů jako osmička a vidíte, že paketu šlo 0 bajtu 0. Teď je tam teprve počítadlo. U těch předchozích počítadlo není. On je zahodí, ale nikam nějak je nezapočítá. Kdybychom tam přidali taky counter, třeba position 6, to by šlo na stovku. Counter reject, tak vidíte, že se nám přidala stovka, handle 9 další teda pořadí, a kromě toho, že se rejectne, tak se ještě započítá, když tam zkusíme komunikovat. Ale my si teď zkusíme komunikovat na 4 osmičky, zapinkáme si 3, 4, 5 paketů jsme poslali a když se podíváme úplně dole, šlo 420 bajtů v 5 paketech. Počítadlo počítá. Tak. Ano. Když tam je to počítadlo až pod tím rejectem, neznamená to, že projde reject a potom už to neřeší, nebo je jedno? Jestli je rozdíl v tom pořadí, to si myslím, že rozdíl není. Ale jako můžeme to zkusit. Můžeme si přidat... Není nic jednoduššího, než si přidat na 8844, ať to máme jednodušší. A dáme reject a counter. Jo? A to nám ani neprojde. Statement has no effect. Takže, aha, takže on nám řekne, že to... To jo, to teď řešíme pořadí. Čili on je chytrý a řekne nám, že takhle to nemá smysl, takže na pořadí záleží. Ale on je chytrý a řekne nám, že to nemá smysl, že stejně ten counter zatím už nebude mít žádný efekt, protože se to předtím rejectne. Takže na pořadí záleží, ano. Tak se nám sem přidala i ta čtyřka a tady to bude zahazovat, ale počítat. Jo. Nasypal tam spoustu paketů a všechny je zahodil. Tak. Stejně tak funguje samozřejmě limitování a logování, limitování, tady vidíte zase příklad příchozích ICMP paketů, čili pingů vlastně, že může přijít 10 za sekundu a může je povolit. Pro logování je speciální modul IPT log a ten sype ty logy do syslogu, dole máte příklad, že příchozí nové pravidlo. Tady je i příklad s kontrakem už vlastně. Přidej do filtru, do řetězce input pravidlo, které hlídá TCP spojení na port 22, CT, třetí zprava,
znamená kontrakt, čili stav v kontraktu je new, čili pro všechna nová spojení na TCPku na 22, zaloguj s prefixem připojení přes SSH a nasype tam informace. Takže budete mít v syslogu zalogováno, že se někdo zkoušel nalogovat na 22 s tímhle prefixem, takže si můžete krásně vygrepovat připojení přes SSH, uvidíte kdo, z jakých adres a další informace. Další možnosti, které tady jsou, tady mám vyjmenované, je možné samozřejmě dělat nějakou aritmetiku na tom, takže, jak vidíte v příkladu, dá se použít, pokud se destination port nerovná 22, tak to započítej. Pokud je port v rozsahu 1 až 1024, tak ho započítej a zahoď. Různé takovéhle velmi jednoduché věci. Nebo větší, menší, menší než menší a rovno, větší a rovno a podobně. Skoky do jiných řetězců jsem zmínil. Jumpem se dá vracet, nebo jumpem se dá skočit a returnem vrátit. Go to je skok bez návratu. Jak jsem už zmínil, taky řetězec nemusí mít hooky. Tady vidíte příklad. Založíme si nový filtr jménem SSHčko. Do inputu si přidáme, že cokoliv jde na port 22 má skočit do SSHčka. A tam si přidáme dvě pravidla, abychom si ukázali, jak to funguje. Započítá se a pak se skočí return, což se vrátí zpátky do toho inputu a pokračuje se dalším pravidlem. Takováhle kouzla se tady dají dělat. Trošku zvláštní pravidla má NAT. Ten řetězec funguje tak, že do něj přijde jenom první paket nového spojení. Na jeho základě se pak provedou vazby v tabulkách NATových, případně se ten paket už upraví a pak už jdou všechny pakety do preroutingu a postroutingu a už nejdou do toho řetězce NAT. Tady je zase příklad nějaké základní konfigurace klasického NATu, source NATu z jednoho rozsahu na jednu IP adresu. S tím, že ETH 0 je tady jako připojení k internetu. Jak jsem říkal, NFTables má zabudovanou podporu setů, čili není potřeba už nic dalšího, žádná další nadstavba jako IP set. Dá se použít, to je velká výhoda, že ta integrace tam je, že se dají použít úplně libovolné selektory, které chcete, zatímco IP set má vestavěnou určitou sadu věcí, pro kterou můžete založit databáze, tak tady lze použít úplně cokoliv. Připravené jsou na to slovníky a mapy, to budu za chvilku ukazovat. Ty sety můžou být takzvané anonymní, to znamená, jak vidíte tady, hned ten první příklad, ten první řádek přidá se do filtru test na zdrojový port a vyjmenují se ty porty. Čili tenhle set je založený jenom pro tohle pravidlo, nemá žádné pojmenování, nedá se použít ve více pravidlech, čili pokud potřebujete jenom takhle vyjmenovat 6 portů, tak je tam prostě takhle můžete dát. Pak můžou být ale pojmenované sety. Ten další příklad založí set filtr zlobiváci typu IPv4 adresa a přidá do něj jednu adresu. V následujícím kroku se rozhodnete, že chcete ještě další dvě adresy přidat. No a pak dáte testovací pravidlo, pokud se zdrojová adresa nachází v setu zlobiváci, tak máte ty pakety zahazovat. Výhodou je, že samozřejmě můžete velmi snadno zase přidávat, odebírat z toho setu IP adresy a nemusíte měnit to samotné pravidlo. A velkou výhodou samozřejmě je, že v tom setu se rychle hledá, on je hodně optimalizovaný, takže to nezdržuje. Nemáte 100 pravidel pro 100 IP adres, ale jenom jednu a jedno pravidlo a ten set. Ten set je normálně potom vidět, tak si ho založíme, ať ještě něco ukážeme. Jo, tak můžeme ten anonymní set nejdřív, třeba dport 22, 23, 55 třeba. Tak, counter, když se ho je tady vidět, jo, je vidět dole úplně, čili tady vidíte i dokonce přepis těch portů, že to je tenhle SSAčko a nějaká 55, kterou jsem si vymyslel. Tak se jenom započítávají ty pakety. A teď si založíme filtr.
set normálně plnohodnotný s typem IPv4 a ddr. Jo, protože to píšete v bashi, tak pozor na to, že je potřeba některé věci escapeovat. Tady třeba středník, nebo když používáte tu aritmetiku menší, větší, tak samozřejmě, aby on to nevnímal jako přesměrování vstupů, tak musíte escapeovat. Pozor na to. Takže jsme si založili set. Tady ho někde uvidíme. Jo, vidíte úplně nahoře. Nebo teď je uprostřed, když jsem to posunul. Set zlobiváci typu IPv4 adresy. A teď si tam nějaké teda nacpeme. Element zlobiváci a teď můžeme třeba 192, 168, 1, 5 a můžu zopakovat ten příkaz 6, 7 a pak třeba pro 2, 20 a můžu libovolně přidávat a vidíte, že se nám plní krásně ten set nahoře adresama, které jsem tam nasypal a proti němu potom můžeme testovat libovolně a stejně tak si můžu založit set pro porty třeba a vlastně v tom setu vyjmenuju otevřené porty třeba na serveru a když si budu chtít otevřít další, tak ho jednoduše tímhle jednoduchým jedním pravidlem přidám do toho setu a tím se mi otevře. Plně jednoduché. Pardon. Velmi užitečné jsou slovníky a mapy. Slovníky umožňují přiřadit nějaký element a k němu nějakou akci. Nic takového v IP tables není. Tady vidíte příklad, to vysvětlí nejlíp, že si založíte speciální řetězce pro TCP, UDP a ICMP a podle typu protokolu tady máte vyjmenovanou vlastně takovou tabulku jednoduchou, v které vždycky to pravidlo vyhledá, kterému protokolu to odpovídá, podle toho se udělá nějaká akce. Opět není potřeba to nějak rozepisovat do, v tomhle triviálním případě by to byly tři pravidla, ale samozřejmě v nějakém složitějším případě, že byste hlídali 50 protokolů, měli byste na to 50 pravidel, takhle si založíte slovník, dictionary a máte jedno jediné pravidlo, které provádí ty akce podle vlastností těch paketů. Trošku podobně fungují mapy, ty ale zase umožňují nastavit různé vlastnosti na výstupu podle vstupu. Tady je dole příklad mapy. Podle různých portů se nastavuje výstupní IP adresa destination NATu. Opět zjednodušení výrazné. Prostě nasypete tam haldu adres, můžete to libovolně zase doplňovat, měnit, ubírat, přidávat a tím měníte za chodu parametry toho firewallu nebo toho nastavení. Jak se dají uložit a obnovit ta nastavení, to je samozřejmě velmi důležité. Vlastně provedete to, co my tady jsme dělali celou dobu, list table filter a uložíte si to do souboru, to je všechno. Jak jsem vám říkal, to úvodní nastavení, které tam bylo, tak bylo vlastně jenom uložení přesně tohohle. Čili když já takhle si to hodím jenom do nastavení, tak mám vlastně uloženou celý tenhle výstup. A dokážu ho kdykoliv obnovit pomocí nft-f. To je všechno. Pro nějaké další zpracování se dá použít výstup v XML, což pro člověka nevypadá tak hezky, jak vidíte, jsou to stejné informace, ale pro strojové zpracování je to fajn, případně je tam JSON. Úplně stejně. Můžete si nad tím vyrobit třeba nějakou klikací utilitu, ve které pak prostě jednoduše nastavíte změny a šoupnete to do jádra, když někdo naprogramuje nějaký GTKčkovou aplikaci, která bude konfigurovat NF tables, tak nemá problém, nemusí parsovat ten dekompilovaný výstup z jádra, ale použije JSON nebo XML. Fajn věc, která je k dispozici, je monitoring událostí. Když zapnete NFT monitor,
tak na standardní výstup dostáváte různé změny. Můžete to dostávat zase v tom jeho formátu, případně zase v XML nebo JSONu. Můžete sledovat všechno, co se tam děje, případně jenom některé objekty, tabulky, řetězce, pravidla, sety, elementy v těch setech a nebo jejich změny, vytvoření nového nebo zlikvidování. Takže můžete monitorovat přesně ty akce při nějakém, třeba když nalíváte hromadu pravidel, tak si můžete zalogovat, jak přesně se to dělo, jestli všechno proběhlo v pořádku. Jak se samozřejmě maže, tak dají se mazat objekty, které jsou prázdné, takže řetězec můžete smazat, když v něm nejsou pravidla, tabulku, když v něm nejsou řetězce. Když chcete mazat jednotlivá pravidla, tak si vypíšete jejich čísla, takže když chcete smazat, dejme tomu jednu z těch IP adres, třeba tady tu 9, tak použijete nft delete rule z filtru input, ne, to je output, handle 9 a už tam není. To byla ta stovka na IP adresu 100, vidíte, že tam není. V tuhle chvíli není k dispozici takové to mazání, které znáte z IP tables, že prostě napíšete celé to pravidlo znovu a místo add napíšete delete. To parsování musíte provést vy v hlavě, vy si to musíte vyhledat v té tabulce, které chcete smazat, najít si jeho číslo a pak ho dát smazat. Je to ale v plánu, aby to parsování probíhalo za vás, takže on si vytvoří to pravidlo, najde ho v té tabulce stejné a smaže ho. V tuhle chvíli to ale není k dispozici, musíte si takhle najít ručně jeho číslo. Což není velký problém, ale pokud máte v konfiguráku to pravidlo a skopírujete ho do řádky, přepíšete add na delete, tak je to samozřejmě, může to být jednodušší, rychlejší. Mám tady konkrétní příklad, jak se maže, samozřejmě existuje tam flash, takže vymažete pravidla z té tabulky celé a pak můžete smazat ty jednotlivé řetězce a nakonec i samotnou tabulku. Je to jednoduché. Aby se dalo jednoduše přejít z IP tables a rychle, tak byla přislíbena vrstva compatibility, která by měla být schopná použít přímo pravidla pro IP tables. Je to v nějakém hodně divném stádiu, ovšem není to vůbec hotové. Něco je na Gitu netfiltru, ale odkazují se, že to je obsolet, že to budou dělat jinak. Nefunguje to, není to k dispozici zatím. Měla by to zajišťovat utilita IP Tables Compat, která, jak říkám, nenašel jsem ji, nedá se to použít zatím. A časem je v plánu i konverzní utilita, kdy vezmete prostě uložená pravidla z IP Tables a překonvertujete je do netfiltru a nebudete potřebovat ani tu vrstvu compatibility. Samozřejmě, jak říkám, IP Tables nekončí, ani není důvod, proč by nemohly ty dva projekty docela dlouho existovat, koexistovat společně v jádře, protože oni používají stejný základ, jak jsem říkal, takže je logické, že poběží dlouho vedle sebe. Není důvod asi rychle nějak ty IP Tables zrušit. Co se týče výkonu, dohledal jsem jenom velmi staré benchmarky z toho úvodu, a podle autora je to vlastně úplně srovnatelné s IP tables, ale jsou tam velké prostory pro optimalizace, různý just-in-time compiling a podobně. Dají se tam ta pravidla slučovat, vytvářet ty různé mapy a podobně, takže včetně toho, když k tomu přičtete to, že není potřeba testy opakovat, můžete provádět vícenásobné akce pro jeden test a to, že to má 10x méně kódu, tak by to teoreticky mohlo být nakonec i výkonnější než IP tables. Navíc třeba tam nejsou vlastně ve výchozím stavu ta počítadla, takže pokud je nepotřebujete, tak se prostě zase provádí méně aktivit kolem toho. A já věřím tomu, že by to mohlo být i výkonnější, nebo minimálně stejně výkonné jako IP tables. Nebál bych se toho, ale žádná jako reálná měření jsem nedělal. A myslím, že je na ně i brzo, že je nikdo... Určitě, až to bude víc použitelné, tak Foronix bude mít určitě milion testů na všech distribucích, ale řekl bych, že to je ještě ve stavu, kdy to moc nemá smysl. Tak, a já jsem se dostal docela dobře na konec. Otázky. Co vás napadlo? Je teda možný kombinovat IP tables a Nedoporučuje se to kombinovat, protože může docházet k divným věcem, protože
prostě ten paket třeba náhodně jednou projde do IP tables, jednou do NF tables, takže to není dobrý nápad to kombinovat. Doporučuji buď IP tables úplně vyhodit z jádra, anebo aspoň prostě vyflašovat ty řetězce a nastavit jim policy na accept a ať na to IP tables nesahají a jenom přihlížejí. Velmi se to nedoporučuje zkoušet. Jo, ano, samozřejmě. Je možné vysypat to v XML-ku, modifikovat a nalít zpátky ten parser oboustranný. Což je právě příprava pro nějakou klikací aplikaci nebo nějaké skriptování, kdeže pak nebude potřeba parsovat ten výstup strojový, nějak neoznačený. To je vlastně výstup pro člověka, aby se v něm rychle zorientoval, ale stroj s tím bude mít problém. Takže proto je tam ta varianta těchto standardizovaných jazyků. Firewall D vůbec netuším. Nevím. Jo, to je jako user spaceová záležitost. No, tak co já vím, tak samozřejmě existuje spousta těch user spaceových parserů pro zjednodušení a ty potom používají normálně ty firewally, normálně jako IP tables, třeba krmí, že jo? Ale jako co přesně dělá firewall D, to nevím. No. Přesně tak. Šetří to práci, když nepotřebuji znát šílená pravidla IP tables s milionem pomlček, tak prostě mu nějak jednoduše řeknu otevři port, zavři port. Takhle to dělá třeba i OpenVRT, že ono má vlastní konfigurák pro firewall a z toho dělá nějaký vlastní parsing a sype to do IP tables. S tím, že i v OpenVRT už se plánuje zařazení mimochodem NF tables. Takže to bude na routerech časem. Co? Jak je to kompatibilní toho kódu vyjádřit s tou utilitou? Je zde třeba, že jedna verze utility funguje jenom nějakým jádrem? Ne, oni se snaží mít to tak, že vlastně to, aby je stabilní, statický, protože vlastně ani v tom jádře moc změn se nepředpokládá, že se bude dělat. Že prostě to je navrženo právě tak, aby se do toho jádra už nemuselo vlastně ideálně nikdy sahat. Takže by to mělo být jakoby statické a ta utilita by měla procházet potom třeba nějakým vývojem. Ale taky se asi nepředpokládá nějaký dramatický, nějaké optimalizace a tak asi jo, ale pokud nikdo nevymyslí nějaké jako další protokoly nebo tak, tak asi není podle mě zásadní důvod do toho sát. Ale může se objevit nějaký nový přístup, nový princip a použití firewallu a je fajn, že ta univerzálnost té jaderné části umožňuje hodně velké věci s tím dělat. Ty jsi něco, Petře, říkal? Něco se ptal? Ne. Dobře. Už to zkoušíte? Ne. Ale je to jako zajímavé si vyzkoušet něco jiného. No? A já jako docela, jak jsem se tím teď hodně zabýval, tak mi přijde, že to má smysl, že Petr už tady zkouší kompilovat utilitku. Že snad, ale je potřeba ještě jako chvíli počkat, až se to opravdu doladí, ale ten vývoj probíhá fakt jako velmi rychle a s každou tou verzí teď vlastně se připravuje 3.17 a 18 jádra. A s každou verzí tam je vidět celkem výrazný pokrok, takže si myslím, že třeba do roka a do dne už to bude plně použitelná věc. A v tomhle sce bylo kritizováno to, jestli to do toho jádra patří nebo ne, když to není hotové, ale rozhodně to mělo ten akcelerační efekt, že se rozjel ten vývoj, lidi se o to začali zajímat, lidi začali testovat, vývojaři přibyli a tak, takže já celkem věřím NF Tables. OpenVZ v tuhle chvíli je pro 2.6 řadu zatím jenom, jadernou, takže už jenom s tímhle je problém, jo, že by to někdo musel, buď by někdo musel NF Tables backportovat do 2.6, anebo naopak OpenVZ upportovat, nebo forward portovat do nějakého úplně ultranového jádra ideálně, nějaké 3.18, což jako
se neděje. Ono jako 2.6 vlastně je pořád trojka, nebo to je vlastně pořád stejná řada, tam žádným zásadním změnám nedošlo, jenom se přečíslovalo, ale prostě tím, že současná OpenVZ je někde na 2.6, nevím, 34 nebo něco takového, tak tam to nehrozí, no. Bohužel zatím. Jo, jasně, samozřejmě. Je tam možný, přesně tak. To vlastně tam bylo i ten příklad s tím, ten limiter tam byl, no. Tady, jo, 10 za sekundu to pouštělo těch echo requestů. S Feltubenem, no určitě. Viděl jsem už někde i požadavek na to, aby Feltuben podporoval NF Tables. Takže by to mělo jít, tak on tam ta počítadla má a ta počítadla se dají používat úplně univerzálně, jo, v rámci toho kódu. Čili není problém si založit počítadlo s jakýmkoliv názvem a ta data si a zvyšovat si o jedničku jednou za půl roku, když někdo něco zkusí a na základě toho benovat. Je to možný. Jo, no buď, anebo já jako rozhodně ten kód to umí sám, určitě. Tam ta počítadla jsou obecná, ten reg 1, co tam byl v příkladu, je přesně příklad, prostě dají se zakládat další registry a počítat si v nich úplně cokoliv. Takže určitě se dá vytvořit tímhle způsobem Feltubem přímo, ale ten se dá vytvořit i pomocí IP setu, mimochodem. Sice nevidí do paketů dovnitř, nedělá deep packet inspection, ale není problém prostě udělat, když se mi zkusí někdo 10x za den připojit na SSAčko, tak ho na 3 dny ostřihnu. To se dá udělat pomocí IP tables a IP setu taky. Jo, že IP tables umí přidávat sami do IP setu. Takže založím si IP set zlobiváci, SSAčkový zlobiváci a do IP tables si dám pravidlo, pokud je někdo v tom IP setu, tak ty pakety zahazuj a další pravidlo je, pokud se připojuje někdo a state je new, tak zvyš počítadlo jemu o 1 a pokud další pravidlo dáte, pokud počítadlo dosáhlo za den 10, tak ho přidej do setu a další pravidlo je povol. Takže ten člověk se tam, nebo ta IP adresa se tam dostane automaticky je tím prvním paketem zahazovaná, takže to se dá už realizovat v IP tables. Tak jo? Tak jestli to všechno, tak jsme se vešli přesně do hodiny. Úplně ideální stav. Tak děkuju. Záznam bude na sud.sh.čvut.cz a na YouTube. A odkážu ho na webu a na všech sociálních sítích. Tak jo, díky a zase někdy.